Zdravím u souhrnu zpráv na kanále Co se řeší. Přitáhnu si ty svoje krámy a jdeme na to. Jo. Nezávislý publicista Tucker Carlson se na sociální síti X znovu přihlásil o slovo. A znovu s velmi výbušným tématem. Carlson tvrdí, že v nemocnicích ve Spojených státech dochází k mrzačení dětí. Ve jménu ideologie změny pohlaví. Pozval si na rozhovor amerického lékaře Aitana Haima, který prohlásil, že lékaři věří, že mohou vytvořit nový typ člověka a on se na něčem tak strašném odmítá podílet. Ministři dostanou na středečním jednání vlády informaci o veřejné zakázce, která se týká modernizace letounů JAS-39 Gripen, které mají v budoucnu vystřídat nové nadzvukové stíhačky F-35. Zakázka na modernizaci Gripenů je nezbytná pro další provozování nadzvukových letounů v české armádě, sdělil ČTK mluvčí ministerstva obrany David Polák. Ministryně obrany Jana Černochová se v těchto dnech setkala se zástupci českého obranného průmyslu na ministerstvu obrany, kde vyjádřila vděk za jejich aktivní přispění k pomoci Ukrajině a přístup k modernizaci armády ČR. Toto setkání, kterého se zúčastnili také zástupci parlamentu ČR a armády ČR, navázalo na jednání z minulého roku, kde byly diskutovány možnosti účasti v dodávkách zbraní na Ukrajinu. Země Visegrádské čtyřky se rozdělily do dvou bloků. Předsedové vlád Česka, Maďarska, Polska a Slovenska na společné schůzce v Praze ale V4 nepochovali, napsal ve středu slovenský tisk k úternímu summitu ministerských předsedů čtyř středoevropských zemí. Podle stanice Rádio Svobodná Evropa / Rádio Svoboda V4 není mrtvá, bez pochyby však funguje na přístrojích. Řetězce byla, Tesco i Albert pouštějí mezi lidi tu samou píseň. Konkrétně plesnivé olomoucké syrečky. Odhalila to další kontrola státní zemědělské a potravinářské inspekce, která se kontrolním úlovkem pochlubila i na sociálních sítích. Lavina zjištění státního orgánu tedy pokračuje a po nedávných špekáčcích nyní došlo i na nevhodné skladování syrečků v českých obchodních řetězcích. Nizozemsko objednalo z Česka 9 moderních samohybných houfnic Dita, které budou následně převezeny na Ukrajinu, uvedlo nizozemské ministerstvo obrany. Houfnice českého výrobce Excalibur Army používá standardní munici NATO 155 mm s dostřelem až 39 km. Ruské námořnictvo by nasadilo taktické jaderné zbraně daleko dříve, než se dosud myslelo a než Kreml veřejně přiznával. Vyplývá to z úniku tajných vojenských dokumentů, ke kterým se dostali novináři deníku The Financial Times. Na speciální tiskové konferenci ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský v neděli oznámil, v této válce zemřelo 31 tisíc ukrajinských vojáků. Ne 300 tisíc, ne 150 tisíc, jak nám lže Putin i se všemi prolhanými lidmi kolem něj. Z vlaku na pařížském nádraží Gare du Nord bylo ukradeno zavazadlo s počítačem a dvěma USB disky s bezpečnostními plány policie pro letní olympijské hry, které se letos budou konat ve francouzské metropoli. Inženýr z radnice uložil tašku s citlivými údaji do zavazadlového prostoru nad svým sedadlem, odkud byla odcizena. Ostrava by chtěla vybudovat novou halu pro lední sporty, aby nabízela zázemí pro hokejisty HC Vítkovice Ridera i další sportovce. Multifunkční Ostravar Arena otevřená v roce 1986 už totiž není plně vyhovující a její provoz je extrémně drahý. Strážníci objevili na autobusové zastávce v Praze 6 zapomenutou cestovní tašku. Překvapení nastalo ve chvíli, kdy po jejím otevření zjistili, že se v ní nachází velké množství cenností a peněz. Později vypátrali, že ji muž na zastávce zapomněl kvůli nečekanému zdravotnímu problému. Politici v moldavském separatistickém regionu Podněstří, podporovaném Kremlem, se obrátili na ruského prezidenta Vladimira Putina, aby je ochránil před tlakem z Moldavska. Uvádí to portál Politico. Francouzský prezident Emmanuel Macron v pondělí prohlásil, že NATO klidně pošle na Ukrajinu své vojáky, protože Ukrajina nesmí padnout a v sázce je celá Evropa. Tyto silácké řeči se ale nesetkaly se souhlasem vrcholných státníků zemí NATO a odmítli je i generální tajemník Jens Stoltenberg. Na domácí půdě čelí Macron za své řeči tvrdé kritice ze všech stran, od krajní pravice i levice, ale také od socialistů a konzervativců. Macronova liberální strana tak jen může umocnit svůj pád, kdy se v průzkumech dlouhodobě pohybuje až na třetím místě. Kandidátka Spolu do červnových evropských voleb není opět kompletní. Kvůli dohodě mezi ODS, Lidovci a TOP 09, že nebudou na zadních místech výrazné osobnosti, odstoupil od kandidatury poslanec KDU ČSL Hayato Okamura. Uvedl, že tak učinil po požadavku občanských demokratů a TOP 09. Zhruba třetina Čechů čeká, že konflikt Ruska a Ukrajiny skončí kompromisem. Vítězství Ukrajiny předpokládá 13% lidí, vítězství Ruska 15%. Na sousedním Slovensku očekává vítězství Ukrajiny o 2% méně lidí než v Česku, podle 18% Slováků zvítězí Rusko.
Zajímavostí je, že na Slovensku, v Česku a Polsku je nadprůměrný podíl obyvatel, kteří uvedli, že je vývoj konfliktu nezajímá, podotkli statistici. Obecné zkrácení promlčecích dob trestných činů na Slovensku, které vládní poslanci prosadili před 3 týdny ve velké novele trestního zákoníku, se nakonec nebude vztahovat na některé zločiny, včetně násilné kriminality. Ve středu o tom rozhodl parlament hlasy všech přítomných poslanců. Světu vládnou důchodci. Omílaná hesla mladých aspirujících politiků i aktivistů nejsou jen prázdnými slovy, v 10 nejlidnatějších státech jsou za kormidlem politici, kteří by si v běžných odvětvích dávno užívali odpočinku. Prohlubuje to mezigenerační neschody, jejichž řešení je podle politologů v nedohlednu. Výjimkou je v posledních letech progresivní Evropa. Armáda Spojených států se potýká s nedostatkem lidí, jen v letošním roce se kvůli neúspěšným náborům sníží její stavy o 24 000 lidí, což je více než 5% celkového stavu. Tento katastrofální stav je prý způsoben tím, že se armádní představitelé otevřeně kloní k politice levicového liberalismu, což odrazuje od vstupu do armády zejména mladé z konzervativních bílých rodin. Úřadující prezident USA Joe Biden sice s přehledem zvítězil v demokratických primárkách v Michiganu, ovšem vysoký počet nerozhodnutých voličů mu dělá starosti. Kampaň proti Bidenovi na protest jeho podpory Izraele byla evidentně úspěšná ve státě, kde v listopadových prezidentských volbách může rozhodovat každý hlas. Představitelé Moldavské separatistické republiky Podněstří přijali ve středu rezoluci, která kritizuje Moldavsko a žádá Ruskou federaci o ochranu před tlakem Kišiněva. Podle moldavských politiků by mohl ruský prezident Vladimir Putin žádosti vyhovět už ve čtvrtek na federálním shromáždění. Proevropská vláda v Kišiněvě se proto obává případného napadení Ruskem jako v případě ochrany separatistických oblastí na východě Ukrajiny. 70-letý Japonec, který v lednu na smrtelné posteli v nemocnici řekl, že je jedním z nejhledanějších zločinců v zemi, mluvil pravdu. Prokázal to test DNA. Satoshi Kirishima byl v 70. letech minulého století členem militantní levicové skupiny zvané Východoasijská protijaponská ozbrojená fronta, která podle policie stála za několika pumovými útoky proti firmám v Tokiu. Ruské letectvo za posledních 10 dní přišlo o 10 strojů. Tedy alespoň pokud se rozhodneme věřit ukrajinským údajům. Podle vojenských expertů za citelným nárůstem ztrát ruského letectva může být přesun západních systémů PVO na frontu a nedávná ztráta létajícího radaru H-50. Americká společnost Apple zastavila práci na svém elektrickém autě. Některé zaměstnance z projektu, který začal v roce 2014, přesunula do divize umělé inteligence. Informaci zveřejnil Apple interně, napsala agentura Bloomberg s odvoláním na obeznámené zdroje. Technologická firma se k ukončení ambiciozního projektu odmítla vyjádřit. Ruští představitelé hněvivě reagovali na slova francouzského prezidenta Emmanuela Macrona, který nevyloučil možnost vyslání západních vojáků na Ukrajinu. Označili jej za francouzského císaře Napoleona Bonaparta a připomněli jeho neúspěšnou vojenskou kampaň v Rusku v roce 1812. Rusové se též vymezili proti vstupu Švédska do NATO. Dlouholetý líder republikánů v americkém senátu Mitch McConnell oznámil, že se v listopadu vzdá funkce. Republikán z Kentucky, který před týdnem oslavil 82. narozeniny, to sdělil svým kolegům a stanici CBS. Ses nelze porazit. Už nejsem ten mladík sedající v zadních lavicích, který doufá, že si kolegové zapamatují jeho jméno. Nastal čas pro novou generaci vůdců, citovala McConnella agentura AP. Dlouholetý líder republikánů v americkém senátu Mitch McConnell oznámil, že se v listopadu vzdá funkce. Republikán z Kentucky, který před týdnem oslavil 82. narozeniny, to sdělil svým kolegům a stanici CBS. Ses nelze porazit. Už nejsem ten mladík sedající v zadních lavicích, který doufá, že si kolegové zapamatují jeho jméno. Nastal čas pro novou generaci vůdců, citovala McConnella agentura AP. Předseda ukrajinského parlamentu Ruslan Stefančuk hovořil v pořadu interview ČT24 o česko-ukrajinské spolupráci. Ocenil iniciativu prezidenta Petra Pavla na dodání dělostřeleckých nábojů Ukrajině. Ukrajinští vojáci budou pak demonstrovat svou sílu a budou bránit všechny naše partnery před útoky Ruské federace, řekl Stefančuk. Na jednání s představiteli Slovenska a Maďarska se podle svých slov těší. Uvedl také, že válka skončí osvobozením Krymu. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Nenechte se ničím vykolejit a dejte odběr. Čau. Potom bude polojasno. Vítr pované slabý, mírný, tohle mě trošku vykolejilo. A teď se pojďme podívat na teploty.